Možná scháníte tyčový bezšňurový vysavač. A co když vám řeknu, že tu mám jeden, který umí ještě vytírat a k tomu má ještě malou motorizovanou hlavici? To znamená, že můžete pohonou jednotku odpojit a vysávat například chlupy po svých mazlících na gauči. Zní to dobře? Jo, zní to dobře. A jmenuje se to Senkor SVC 0625 AT. A my ho dneska rozbalíme. Tak. A z krabice se nám vyloupil tyčový bezšňůrový vysavač 4 v jednom. Co to vlastně znamená čtyři v jednom? E, tak číslo jedna je tenhle ten celý tyčový vysavač, který můžete vysávat koberce, který můžete samozřejmě vysávat pevné podlahy, který v sobě má teď zastrčenou pohonou jednotku, ten vlastně malý vysavač s nádobkou na nečistoty, je na celé tyči, na které ho můžete ovládat a je k němu připojena motorizovaná vysávací hlava. Motorizovaná, protože kartáč, který je v té vysávací hlavě, má svůj vlastní motor, to znamená dosahuje vyššího výkonu. Zároveň je na té vysávací hlavě i osvětlení, to znamená, vidíte, řekněme, například pod skříňky nebo pod váš nábytek. Číslo 2 znamená to, že s tímhletím vysavačem můžete i vytírat, respektive zároveň vysávat i vytírat. Stačí k tomu tuhletu vytírací nádobku naplnit vodou, jednoduše do ní vysavač zacvaknout a vysáváte i vytíráte. Kdykoliv chcete přestat vytírat a začít jenom vysávat, vysavač prostě vyndáte a dál vysáváte. Mimochodem v balení najdete pět těchto vytíracích útěrek, tudíž jich máte opravdu dost. Číslo 3 ve 4 v jednom je to, že vysávací jednotku odpojíte od těla tyčového vysavače a máte takovýhle malý ruční vysavač. Ten se skládá z baterie, motoru a samozřejmě odpadní nádobky, která obsahuje i HEPA filtr a lze ji snadno vyčistit a snadno vysypat. Připojíme ji zpátky a podíváme se na číslo 4 z onoho výběru 4 v jednom, což znamená, že k téhleté ruční jednotce připojíte ještě malý motorizovaný kartáč, který se jmenuje Cat and Dog. To znamená, slouží k tomu, abyste například na vaší sedačce mohli vysávat chlupy po vašich domácích mazlíčcích. Co se týče dalšího obsahu balení tohohle vysavače, najdete v něm už v zásadě jenom drobnosti. Je to tahle ta hubice, která slouží k vysávání úzký škvír, potom je to kartáčová hubice, je to nabíjecí adaptér a také dokovací stanice, ke které připojíte nabíjecí adaptér a potom celé tělo tyčového vysavače i s vysávací jednotkou do té do dokovací stanice můžete kdekoliv postavit a snadno nabíjet. No a úplně na závěr drobnosti montážní sada na to, abyste mohli dokovací stanici přimontovat ke zdi a odměrná nádobka k tomu, abyste do nádobky na vytírání nenalili příliš vody. Je to jednoduché, je to praktické, je to účinné. Je to senkor.